Sousedky, sousedé, mládenci, pany, holčičky, kluci, svobodní vdaní, pojďte sem blíž, tady líp uvidíte, co budu hrát, ať všetřičko to víte. Tuhle tu pohádku možná všichni znáte, já ji už hraju po několikáté. Tahle ta pohádka je pro chytré děti, hraje v ní Kašpárek a s ním druhý i třetí, Kašpárek hospodský, Kašpárek hrdina. Tak všichni koukejte, pohádka začíná. Někde tam číhá i Kašpárek čaroděj, než ho však přemohou, trochu se nachoděj. Hej, hospodo, víno sem, žízní téměř umírám, nikoho nevidím, jako by byl tento dům opuštěn, co pak mě nikdo neslyší. Hej, hospodo, víno sem. Když běžím, urozený pane. Urozený pán přijel zajisté zdaleka. Ba právě, zdaleka jsem. No tím více budete překvapen, jaká mám vzácná vína. Pověst mých vín sahá široko daleko. I sám náš nejmilostivější pan král nejednou o honech se tu zastavil. Zanech zbytečných řečí a raději pospěš, abys mi to víno přinesl. Jenom aby bylo opravdu dobré. Buďte bez obáv, pane, jsem hned k službám. A co takhle něco k jídlu? Bylo by libo. Čerstvá jsem kýtá, šunčička, kuřátko, husička. To mi je jedno. Třeba srnčí kýtu připrav, ale pořádnou porci. Tak už jdu, za chvilku jsem zpátky. Počkej. Ano, pane, pověz mě, co znamená ten černý prapor, který vlaje z hradu? Proč ten smutek? A či je to vlastně hrad? No, věru, je vidět, že vzácný pán je opravdu zdaleka, že neví, jaké neštěstí stihlo náš kraj a rodinu nejmilostivějšího pana krále. Pravda, nejsem zdejší a jen náhodou jsem zabloudil v tyto kraje. Tak jaké neštěstí postihlo krále? No, náš král má dceru krásnou jako obrázek, ale dnes ona ubohá leží ve stříbrné rakvi už přes rok a nejeví známky života, ale mrtvá není. To je zajímavá záhada. A pověz, jak se to stalo. Hned vám to povím, milostivý pane. Ve zdejších hlubokých lesích žil zlý čaroděj Kašpar, který si usmyslil, že se ožení s královskou dcerou. Ten byl smělý. Král ale jeho žádosti nevyhověl. Marně se Kašpar snažil princeznu získat. Ta se celá chvíjela při pomyšlení, že by měla být manželkou šeredného čaroděje. Kašpar nabízel sice králi tolik zlata a drahého kamení, že by si mohl za ně koupit ještě jedno takové království. Ale náš pan král byl neoblomný. A když jednou Kašpar zase králi vyhrožoval, dal ho z hradu vyštvat psi. No a Kašpar zaklel princeznu do věčného spánku a pak zmizel. A což té princezně není pomoci? Snad je, snad není. Mnoho lékařů se pokoušelo ji uzdravit, ale marně. Tou dobou se zdejším krajem potulovala jakási stařena. Vyprávěla lidem, že princeznu uzdraví pouze voda života, jablko ze stromu moudrosti a zpěv ptáka ohniváka. Král dal hned stařenu hledat, ale ta jako by se do země propadla. A to se nevyskytl nikdo, kdo by se pokusil ty věci přinést. Ale ano, pokoušelo se již mnoho mladých rytířů, ale nikdo z nich se už nevrátil. Kde taky hledat ty divné věci, že? Ale to je právě vítaná příležitost pro mne, neboť proto jsem se vydal na cestu, abych poznal nová dobrodružství. Půjdu hned do hradu a nabídnu králi své služby. Co se nezdařilo mně,
Možná se, co se nezdařilo jiným, jsem chtěl říct, se podaří mně. No víte, pane, ale ta věc má háček. Mnoho lidí se hlásilo, že ji vysvobodí. Ať už ze ziskuchtivosti, nebo ze zvědavosti. Ale král zabránil zástupců zvědavců tím, že kázal rozhlásit, že kdo princeznu jedenkrát spatří a nedovede jí pomoci do určité doby, bude o hlavu kratší. Ale já se nelekám takových překážek. Statečný jste, vzácný pane. Přál bych vám, aby se věc dobře povedla, protože král slíbil tomu, kdo jí uzdraví, její ruku a půl království k tomu. Ale co to vidím, pane? Tamto cestou přicházejí nějací tovariši. První z nich je napřed a dva druzí mu nemohou stačit, jak jde rychle. Snad přináší ze světa nějaké zprávy. Zdá se, že jsou unaveni. Víš co? Pohostí je na můj účet a ať počkají, než se vrátím z hradu. Tu máš peníze a já půjdu a ohlásím se králi. Jaký to šlechetný rytíř. No zdraví, hospoda. Potřebujeme občerstvení, ale pověz, dáš nám vůbec něco? Peněz máme málo. Já jdu napřed, kamarádi tu budou za chvíli. Buďte vítán a posaďte se u nás. Samozřejmě něco vymyslíme. Brachu, je to ale chůze po tom světě. Ty si, kamaráde, pořád napřed, ale nejhůř je na tom tuhle kašpárek. To je vedro, země leje a mám žízeň, že bych rybník vypil. Nuže, hospodo, co nám dáš za našich pár grošů? Ale pánové, vše, co hrdlo ráčí. Jak to? Říkal jsem přece, že nemám peněz na zbyt a ty pravíš, že nám dáš, co hrdlo ráčí. Mně, tuhle kašpárka, bys ještě nakrmil docela levně. Ale náš kamarád Kašpárek, ten by vyjedl celou hospodu a ještě by měl hlad. Buďte páni bez obavy. Jakýsi cizí rytíř zabloudil jsem náhodou a jak vás viděl unavené přicházet k mé hospodě, nakázal mi, abych vás všecky na jeho účet pohostil. To je nám velmi vhod, pane Hostinský. Tak, co bychom si dali? Ale pověz, odkud ten rytíř přišel, ještě než začneš nosit jídlo? Málo kdy se stane, abychom byli zdarma pohoštění. No, víte, nevím sám. Vím jenom, že je zdaleka. Vyprávěl jsem mu o naší nemocné princezně a on si usmyslel, že ji vysvobodí. A proč nás teda vlastně hostí? Rád by, abyste zůstali, než se z hradu vrátí. Zajisté jste mnohé věci slyšeli, viděli a zkusili, jak tak jdete světem. Inu, je to rytíř z lechetného srdce. To ano, to zase poznám. No to je opravdu rytířské jednání. A pro nás výborné setkání. No a taky laciné papání a bumbání, no. Aha, to je dobře, že jste stále zde, pánové. Právě se vracím z hradu. Král se podivil, že se ještě někdo odhodlal vysvobodit princeznu. Slíbil jsem mu, že se do roka vrátím a princeznu uzdravím. Ale pane, to je těžký úkol. Nevím, jestli jej vykonáte. Byla by vás škoda. Rytíř to musí přece dokázat. Vím, že to úkol není snadný, ale vlastně ani netuším, na kterou stranu bych se měl pustit. Kde bych měl ony věci hledat. No snad tady páni tovariši by mohli poradit. Co, pánové? No, možná máš pravdu. Jsem velký dost. Mnohé jsem již prošel kraje, hory, lesy i vody. Neboť co můj krok, to míle. A co krok, to 10 mil. Ale o vodě života, jablku moudrosti a ptáku zpěváku jsem jak těživ neslyšel. Není překážky, jež by mi vadila.
Skály drtím, lesy vyvrátím, celé moře mi není překážkou. Můj nenasytný žaludek stráví celý vůz sena a vypije celé jezero vody, ba co víc. Ale o podobných věcech jsem neslyšel. Snad tuhle Kašpárek má nějaké zkušenosti. Nevím, ale mohu se dozvědět. Můj zrak prohlédne hory i doly a vyslídí, co skryto na nebi, na zemi i pod zemí. Vidím do duší lidí, vidím do dálky. Na 100 mil slyším trávu růst i broučka v zemi hrabat. Podívám se, co uvidím, vyslechnu, co uslyším. Viděl jsi něco? Slyšel jsi něco? Ano, vidím v dálce chaloupku v hlubokých lesích a horách ukrytou. Tam je Kašpar, co hlídá vodu a jablko na stromu moudrosti a má tam i toho ptáka zpěváka. Ale je to daleko odsud. Za 9 horami, za 9 vodami je to. V stranu, kde slunce zapadá a nikdy nevychází. Do říše toho Kašpara je přístup těžký, kolem se táhnou nebetyčné hory, před nimiž je ještě rozbouřené moře, které brání přístupu. A co jsi viděl dál, kamaráde? A co jsi slyšel? Voda tam ze studánky vytéká, na stromě houpe se jablko moudrosti a nad ním sedí zlatý pták zpěvák, jehož hlas se line krajem jako zvuk stříbrných zvonků. Kamarádi, jdeme bez cíle světem, nože nabídněme tuhle panu Kašpárkovi své služby. Dobře, souhlasíme, jen bude-li též pan Kašpárek mít zájem. Ale milé rád vás vezmu sebou, pánové. Zdaří-li se úkol, bohatě se vám odměním. Zítra vyrazíme. Vezmu vás všechny a odnesu do říše Kašpara, neboť co krok to míle, co skok to 100 mil. A já zas dám pozor, aby nás nestihlo neštěstí. Já budu na zdraví pana Kašparka pěkně jíst a pít. A teď, hospodo, víno sem, nechce posilníme na dalekou cestu a na těžký úkol. Ať je náš pan Kašpárek, ať je, sláva. No tak hospodo, čiň se. Ano, už utíkám, pane, už utíkám. Aha, tak tady je ta zlá říše mocného Kašpara. Kamkoliv pohlédnu, všude pusté skály. Jak pusto a smutno je tu, jako by v tomto místě vládla jen tma a smrt. Kašpar, pane, nemá o nás ani tušení. Bloudí po lesích, schání jistě různé koření pro své čarovné lektvary. Až se vrátí, hlaste se u něj do služby. Bude mu to divné, jak jste se sem dostal. Nesmíte však přiznat pravdu. On vás přijme do služby, ale hned bude kout plány, jak by vás zničil. Má pekelné nápady. Až vám přikáže službu, slibte, že ji splníte, ať je jakákoliv. My vám vždy pomůžeme. Bude-li se však ptát, jaký chcete plat, chtějte jen ty 3 věci, nic jiného.
A jak se vás dovolám? Vezměte si od nás tuhle tu píšťalku, tak, a až budete potřebovat a bude nejhůře, pískněte na ní. Písknete-li jednou, přijde kašpárek. Písknete-li dvakrát, přijdu já. A písknete-li třikrát, přijde kašpárek. Radím vám však, abyste nás neprozradil kašparovi, neboť pak by se vám zle vedlo. Ha! To pak nám to sem zabloudil. Co pak, synáčku, hledáš v mé zemi? A jak jsi se sem vlastně vetřel? Co? Nevíš, že přísně potrestám každého, kdo se opováží bez dovolení překročit hranice mého království? On je tak z hurta, pane. Hledám službu a chci se zeptat, jestli byste mě přijal. Ale, do služby? Takový panáček nezvyklý práci by chtěl do služby? U mne je, holečku, práce těžká, ne každý ji dokáže. No, ale to by byla tvoje věc, když chceš do služby. Ale pane, práci dobře vykonám, jen dovedete-li ji taky pořádně zaplatit. Ale ty máš ale požadavky. Ještě si neukázal, co dovedeš a již o platu mluvíš. Ale budiš. Vykonáš-li, co ti nakáží, dostaneš zlata, co uneseš, a pak-li ne, tak uvidíš. Ale já nechci zlato, pane, nemá pro mne cenu. A co tedy chceš? Chci vodu života, jablko ze stromu moudrosti, a zlatého ptáka zpěváka. Ale podívejme se, tohle si ještě nikdo ode mne nežádal. Ale budiš. Dostaneš to, vyplníš-li, co ti přikážu. Ale pamatuj, nevyplníš-li to včas, proměním tě za tvou smělost v takový kámen, jako jsou všechny kameny, jež uvidíš v dračích skalách. Nebojím se žádného úkolu. No dobrá, tak poslouchej. Zapomněl jsem si prsten ve svém zlatém zámku na Modrém ostrově v Červeném moři. Je to 300 mil odtud. Ten prsten chci dnes do večera mít. Nuže dokaž, co dovedeš, a přines mi ho. Když to nedokážeš, zle se ti povede. První úkol a hned tak strašný. Je nemožné, abych do večera ten prsten přinesl 300 mil tam, 300 mil zpět a nevím ani, kde bych měl hledat onen ostrov. Nezbývá, než abych se zeptal svých přátel. Snad mě poradí, snad to bude fungovat. A nic. Již jsem zde. Čeho žádáš, pane? Ty jsi už zde. Poslouchej, Kašpar chce, abych mu přinesl zlatý prsten, který si zapomněl na Modrém ostrově v Červeném moři ve Zlatém zámku. Prsten chce mít do večera, jinak mě prý promění v kámen. To není třeba obav, pane. Kašpárek ostrov vypátrá, já pro prsten doběhnu. Jen chvilku posečkej, v malé chvilce jsem zpět. Jinu, snad mne tedy opravdu zachrání. Jinou šanci stejně nemám. Tak, pane, tady je ten prsten. Jak si to dokázal? To je skvělá zpráva pro mne. Ale pane, tvařte se, jako byste ten prsten sám přinesl, ano? Kašpar nesmí vědět, že máte pomocníky. Díky ti, díky. To je tedy skvělé. Ty pomocníky jsem nalezl v pravý čas. Doufám, že Kašpar bude překvapen. Panáček je ještě doma a večer je tady. Pospěš, máš málo času. Nějak špatně plníš svou povinnost. Na práci si tak pospíchal a nic. Snad příliš dobře. Již hodnou chvíli na vás čekám, pane, abych vám ten prsten odevzdal. Tu je. Jak jsi to dokázal? No,
No dobře. Uvidíme ještě, jak si povezeš dál. No, tak poslouchej. Byl jsem v lese a ztratil jsem tam zlatou jehlu. Nutně ji dnes potřebuji. Vlastně zítra. Tak půjdeš a jehlu přineseš. Nebudu-li jí mít do večera, pak se těš. Zlatou jehlu. Hledat zlatou jehlu v lese? Šmankote. Tak se podívám, kam se podívám, lesy jsou široko daleko, nemožno je ani přehlédnout. Jak mám hledat jehlu v lese plném křoví, kamení a slují? Kdybych hledal celý život, jehlu nenajdu. Zavolám kašpárka, snad mi poradí. Jsem zde, pane. Jaké máte přání, pane kašpárku? Poslyš, kašpar žádá, abych přinesl do večera jehlu, kterou v lese ztratil. Můžeš mi pomoci, příteli? Ale to je docela snadné. Podívám se a v malé chvíli jehlu vidím. Tam ji vidím. Počkejte, v malém okamžiku ji přinesu. Tak, pane, tu je ta jehla. Šmankote, jak si to dokázal? To přece, pane, to neřešte, to je můj problém, bylo to snadné. No, a teď mizím a hlavně neřekněte kašparovi, že vám pomáháme, zle by se dařilo. No tedy, to je vynikající. Synáček je zase doma. Nechce se ti do lesa? No, taky bys tam marně hledal. Les je hluboký, plný roklin a trávy. Vidíš, chlubil ses, co dovedeš a jsi v koncích. Ohle nejsem, podívejte. Jehlu jsem vám šťastně nalezl. Který máte, tak? A je to. Přes hodinu jsem tady na vás čekal. Jestli o mě pochybujete, nepochybujte, vidíte, že dokážu. Dobrá, to si měl štěstí. Ale uvidíme dál. Stala se mi totiž nehoda. Do moře mi spadla perla vzácné ceny. Nevím ani, kde se to přesně stalo. Tu perlu mi do večera přineseš, jinak se ti zle povede. Tak, co mám dělat? Vymýšlí si stále horší a horší úkoly, ale snad mi kamarádi ještě do třetice pomohou. Již jsem zde, milý pane. Co znamená, že jste si na mě vzpomněl? A kašpar žádá perlu, která mu spadla do moře. Nepřinesu ji do večera, promění mě v kámen. Věru, to je těžký úkol, pane. Bude třeba, abychom napjali všechny síly. Ani já sám k tomu nepostačím. Ale spojenými silami se nám snad podaří provést tento úkol. Kašpar bude pak nucen splnit svůj slib, pane. Nedočkavostí hořím, jak bude král překvapen, až zbavím princeznu příšerného kouzla. Co je? Čas kvapí, pomoc nikde. Blíží se večer, no je mi tak teskno. Slunce se už sklání za obzor, večer kvapem na kraj padá a z mých osvoboditelů doposud nikdo nepřichází. To se jistě stala nějaká nehoda. O hrůza! Kašpar se může vrátit každým okamžikem a pak bude ztraceno vše. Ach, má ubohá princezno, kdo tě osvobodí? Tam vidím, jak sem Kašpar pospíchá, už z dálky mi hrozí. Marné je, všechno je marné. Pane, jsem zde. Tady je ta perla. Ale řeknu vám,
Byla to hrozná práce. Nejdřív Kašpárek celé moře musel vypít, potom Kašpárek perlu vypátral, no já ji vylovil. Už jsme mysleli, že bude naše námaha marná. No díky tobě, ale pospěš, příteli, Kašpar přichází a tě zde nespatří. Tiž myslím, pane. Tak povídej, synáčku, povídej, jak pak si splnil úkol, co? Je. No to je ta perla, co jste žádal. Ale, zdá se mi, že máš nějakého pomocníka. To přece není možné, aby si sám tu perlu vypátral. Povídej, kdo ti pomáhá? No? Chtěl jste, abych vám přinesl perlu a nic víc. Jakým způsobem jsem perlu našel, to je moje věc. No dobrá, pravdu máš. Už se na nic neptám. Divím se jen, že si našel perlu v tom rozbouřeném moři. Zajisté si měl pomocníky. Nevěřím, že bys sám to dovedl. Vida, mlčíš. No, přiznej se a pověz, kdo ti pomáhal. Marné je vaše vyptávání. Já se vás také neptal, kde mám perlu hledat. Což není toho dost, že vše jsem správně vykonal. No dobrá. A nyní splňte vy, co jste mi slíbil. Dostaneš. Jen počkej chvíli. Hned se vrátím a pak se na cestu vydáme. Milý pane Kašpárku, vidím, že vás Kašpar chce podvést. Radím vás, abyste se ničím nedal zmást ani zastrašit. Neberte nic jiného než ty 3 věci, i kdyby nabízel cokoliv. Ale opatrně a poslouchejte. Nenabírejte vodu, dokud poteče, neberte jablko, dokud samo ze stromu nespadne a nechytejte ptáka, dokud zpívá. To je to poslední, v čem spočívá Kašparova moc. Jakmile budete mít vše, pospěšte z dračích skal. Budeme vás čekat. O tisíceré díky, šlechetný příteli. Co pak? S kým pak si to mluvil, co, synáčku? Připadá mi, jako když se tu na mě někdo dívá tak upřeně, jako by mě chtěl očima probodnout. Pověz, kdo to byl? Nemám kdy, abych se vám zpovídal. Tak půjdeme? Chci ty věci, které jsem si vysloužil. No tak dobrá, půjdeme. Uvidíme, zda se vrátíš zdrav. Zaklínám vás, pekelní duchové, svou silou a mocí, abyste chránili můj poklad, ukrytý za těmito dračími skalami. Zaklínám vás, abyste kladli nástrahy každému, kdo vkročí v tato místa. Tisíceré prokletí tomu, kdo se dotkne věcí, jež mu nepatří. Ach, do jakých příšerných míst mě Kašpar zavedl. Chvějí se hrůzou, ale kde jen je? Šel se mnou a pak náhle zmizel. Zajisté mi chystá nějakou léčku. Tu jsem, synáčku, tu jsem. A abys věděl, že nejsem tak zlý, můžeš si nabrat zlata, co je libo,
v ničem ti bránit nebudu, v ničem, v ničem, v ničem. Zlaté kamení, zlaté balóny, stačí jen ruku vztáhnout a vše bude moje. Jaké spousty drahého kamení a zlata se povalují v těchto pustých skalách. Za jediný drahokam mohl bych si koupit celé království. Co by se mi mohlo stát, kdybych si vzal hroudu zlata? Kašpar by to ani nepoznal. Ale ne, nevezmu, co mi nepatří. Jak jsem jen mohl pomyslet na něco takového? Nevezmu si nic než to, co mi náleží. Ale kam zase zmizel? Jen trpělivost, synáčku. Žádám ty 3 věci, které jste slíbil. A to hned. Nuže, dračí skály, rozevřete se a ukažte mé poklady. Jaká krása. Tady je studánka, vytéká z ní voda jako křišťál. Potůček zurčí, naberu si. Rychle naber vody té, je v ní kouzlo ukryté. Věčně můžeš v štěstí žít, jenom rychle, neleni. Jaký to tajemný hlas? Věčně můžeš v štěstí žít, jenom nabrat, neleni. Poslechnout Kašpárka nebo hlasu z vody. Kašpárek radil, abych vodu nenabíral, dokud vytéká ze studánky, a hlas radí, abych nabral ihned, mám-li býti šťasten. Ach, koho jenom poslechnout? Výstraha. Ne, neposlechnu svůdného hlasu z vody. Poslechnu radu přátel. Ano. Co to? Ještě, že jsem poslechl. Voda ve studánce už je klidná. Jablko. Tobě rada moje zní, utrhni mne, utrhni. Krásu slávu budeš mít, jenom rychle, neleni. Ach, jaký to hlas? Krásu slávu budeš mít, utrhnout, jen neleni. Co mám dělat? Neutrhnu. Poslechnu, ano, poslechnu. Jaký nádherný zpěv. Zde bych chtěl zůstat na věky. Takového ptáka jsem nikdy neviděl. A nikdy jsem ho neslyšel. Půjdu a podívám se. Ale čas kvapí. Mám čekat, až pták dospívá. Ne. Půjdu a chytnu ho. Ano. Opět ta výstraha. A nyní jsi můj, můj. Pospěšte, pane, rychle odtud. Ten zemský červ měl z pekla štěstí. Jak se mohl nechat upláchnout? Za ním musím, za ním. Ach, marné, vše je marné. Nebyl sám, měl společníky a ti mu pomáhali. Už ho nechytím. Ach, slábnu. Nemám vodu života, jablko moudrosti ani ptáka zpěváka. Jen ti mohli mě zachránit život. Jsem ztracen. Tak, a teď už to děti všechno ví.
víte? Princeznička byla posedlá zlým duchem a nebylo žádné pomoci. Byla černá jak uhel, nejedla, nepila, jen v stříbrné rakvi ležela. Král lomil rukama, ale nebylo to nic platno. A když pan Kašpárek přinesl tu vodu, jablko moudrosti a ptáka, tak ji nejdřív pokropil tou vodičkou a ona zbělela. Pak ji dal ukousnout z toho jablka a jak se do něj zakousla, tak byla krásná jako dřív. A začala mluvit. Skočila mu kolem krku a hned jim pan král požehnal. A ten zlatý pták jim k tomu pěkně zpíval. A lidičky z cesty, ať nikomu nerošlápnu nožičky. Lidičky z cesty, průvodce blíží, hned za králem a královnou. Princeznou a panem Kašpárkem jdou ti 3 tovaryšovi. No jo, to je sláva, to je sláva. Sláva ať je Kašpárek, Kašpárek a Kašpárek. Kašpárků a kašparů je snad plný svět. To se nikdy nezmění, ani za 100 let. Vždycky kolem mňáci budou hloupí, chytří, veselí. Aspoň neumřeme nudou, potkáme je kdekoliv. Z některých jsou popeláři, jiní sedí na trůnu. Některým se dobře daří a jiní nemají ani korunu.